Ahoj, já jsem právě teď přišla rychle ze školy, mám asi tak 15 minut, než mi pojede vlak a jdu se rychle ještě polit. Tak jo, my jsme právě v jumpparku a já jsem už převlečena do sportovního, myslím si, že může mít. I když měl bych asi ještě něco říct, jump park byl naprosto super, moc jsem si ho užila a jsem úplně mrtvá, vyčerpaná a jdu spát. Dobrá. Tak jo, právě je 8.54 a my míříme na čistý kraftkon. Naše snídaně je opět velice obsáhlá. To je ten ze Sinety. Vůbec nevím, jak se jmenuje. To je ten, koho sdílal Gogo. Tady je Gogo? Já našel velmi zajímavou zábavu. Skončil nám před nějakou delší dobou kraftkon, my už teď jsme se tady u game. Já jsem dělá. Tak jo, první bych měla říct asi nějaký info, co se nějak děje, takže právě
1 hodina, nevím, jestli to zaostří. A já teprve teď razím ke Stárově na byt. Já děkuju moc klukům, hodně jsem se pobavila, bylo to super. A jo, za to noční cestování a za to dobíhání metra na poslední chvíli, který nám jelo, za to to všechno stálo. Jinak taky děkuju moc za Kravskon, užila jsem si ho. Byly tam taky slabší chvíli, jsem třeba neměla co dělat, ale pak se to nějak jako v pohodě vykompenzovalo. Já furt si říkám, mám tendenci říkat každopádně. Takže, zítra razíme na CineTube do Plzně, kde se na vás strašně těším a jsem na to hodně zvědavá, jak to bude vypadat. Těším se fakt moc. Tak jo, tak se mějte krásně a dobrou. Tak jo, a my už se teď balíme a já mířím na CineTube do Plzně a tady jde... A tady tenhle, tak ten jde fotit. Jsme právě v Plzni. Udělám profesionální záběry. Tohle je PJ. Takže víte, všichni tam, jo? A tam na ve příští tam je, tam bude muzit na červený obr. Tohle je Markus. Jo. To je Andy Coconut. A my je nejfej. To je nejfej, to musí chápet. My jdeme teďka k autům a budeme přejíždět před to kino, nebo před ten sál. Příjezd před... Dobrče, jsi to zvládlo! Když je hvězdičky, to je až hrozný. Dámy a pánové, já vám tady chci něco říct, jo? Normálně, my jsme tady... Kamera, oh, od Natovi. My jsme ve skutečnosti... Počkej. My jsme ve skutečnosti nechtěli jezdit těma dodávkama, ale Natila řekla, že pokud nepřijedeme dodávkami na červený koberec, protože na tom m***a a už nikdy nepřijde na Sinetiu. To jsem neřekla! A bacha. Řekla ještě, že pokud nebije kaviár v backstage, takže na tom m***a, že se nebude bavit s pozemštěnama a s normálníma lidma. Jo, vidíte tu zrsku? Nemá duši. Takže dámy a pánové, vítáme vás po půl roce na aktivitě. Zde je vláda a zde je jižní východní Apexy. Je něco okolo 12. večer. Každopádně já děkuju moc za CineTube Plzeň, děkujeme obě dvě, bylo to naprosto skvělý. Já jsem si to moc užila. A taky. A budeme se těšit v létě. Přesně tak. Slyšíte ty zvuky? To je prostě výhled z balkonu a to je úplně strašně psychostrašidelný. První odpad. Verča nám šla pro jídlo. A víme, kde to auto je. Hele, že by... Hahahaha.
Tak jo, ale jakož by ten vlog chtěl nějak ukončit, tak ho ukončím tady ve vlaku. Je pondělí, já právě jedu domů a jsem hrozně unavená. A jelikož zkrátka nemám co říct, tak uvidíme se u dalšího videa nebo vlogu, nebo na další akci. Mějte se a čau.